Ahoj, máme tady další podcast. Dneska se podíváme na Manchester City a kromě Vilka, ahoj. Ahoj. Je tady s náma i Marek, který fandí Manchesteru City, má facebookovou stránku Manchesteru City a zároveň natáčí na hokej netradičně. Taky zdravím, ahoj. Nazdar. No a jak už jsem říkal, tak se dneska pobavíme primárně o City, prakticky o všem, co se v City děje, co se v City neděje, a co by se v Manchesteru City mohlo dít. Takže máme tady Kevina, Fodena, Agera a porovnáme určitě i Agera s Andrem, což už jsme někde chtěli dělat. Podíváme se na tabulku Premier League, šance v Lize mistrů, takže takhle nějak si to tady rozeberem a můžem asi začít. Já bych asi začal asi tou pozicí v Lize. Má podle vás ještě City šanci vyhrát letos titul? Taková spíš obecná otázka, ale... Pýtáš se koho, mě? Obou. Tak začnem já. Za mě o titule už rozhodnuté. Ta strata je prostě brutálně velká. A keď OK víme, že prostě Liverpool to vie dopackať, jako možno nikto, ale prostě je tam 13 bodů, o 2 zápasy menej a to už je prostě nepustitelné. Za mě to už... To by musela prísť taká brutálna kríza na Liverpool, aby to spackali, že... To je, koľko tam je, som povedal? 2 zápasy menej, takže to je kvázi, ako keby mali 70 a oni majú 19. Čiže to je 6... To je viac ako 6 zápasov by museli prehrať. A City vyhrať. To je za mňa absolútne šialené. Liverpool je našlapaný. Za mňa je Premier League vymaľovaná už po 22 kolách. Marku? Ja súhlasím s Vilkom, pretože aj keby Liverpool ešte zaváhal, tak určite nie toľkokrát s tým, že by sme my vlastne museli vyhrať už všetko. Takže podľa mňa už je rozhodnuté dávno. OK. Ja sa ešte pýtam teba a podľa teba. Hele... Já si to taky takhle vidím, ono ta ztráta už je fakt velká, zároveň výkony Liverpoolu jsou hodně konzistentní a nemyslím si, že by někdo je mohl dohnat. Taky já už si myslím, že už rozhodnuto už i bylo dokonce dřív než teďka, ale hodně by mě překvapilo, kdyby to Liverpool ztratil. Zvlášť, víš, v minulosti ještě bych si řekl, kdy neměli tak silnou obranu, že třeba, víš, budou dělat nějaké chyby, propadnou v nějakých zápasech, chytnou špatnou sérii. Ale momentálně Liverpool je hrozně vyrovnaný, ono, víš, máš zápasy, kdy se třeba nemusí dařit obraně, ale v ten moment máš brutální ofenzívu, jo, prostě Salah, Firmino, Mané, tak oni ti tam ty góly dají. Potom druhá věc, když naopak jim se nedaří, kdy oni nemají jako nějak úplně zase světovou sezónu, oni tři, nebo mají výbornou sezónu, ale nemají tak úplně jako třeba ty předchozí, což i vypovídá o tom, že si ty dali jako víc gólů než Liverpool v lize. Ale právě je to o tom, že tentokrát je dokáže podržet, ať už samotná obrana, nebo Alisson. Takže já ne... No. Za mě při Liverpoolu je to možno důležité, že oni dokázali porážet silných, ale potom ztratili body z Crystal Palace. Jo. A teraz prostě dokážu vyhrát zápas, možno i v 10. minutě, ale takým tým ušmudlaným způsobem, ale takým tým, já to nazvem titulovým. Jo, že prostě ty potřebuješ vyhrát aj tak 1-0 a možno aj Liverpool už teraz nebude tak dominantný, lebo tak často to tak stává vlastně, že ten, čo je prvý, tak on potom už trochu zvolní a už on tak ide účelovo za výsledkami a podľa mňa kľudne môže Liverpool teraz vyhrávať 1-0 v nadstavenom čase, ale to je to, čo podľa mňa robí šampióna, že aj v takom zápase, ktorý by si možno po inej sezóny prehral, ty dokážeš nejak vyhrať, proste dáš tam nejaký gól, ušmudľaný, to je jedno aký, ale ho dáš. A to podľa mňa Liverpool robí šampiónom tejto sezóny jednoznačne. Marku? Vieš čo, akože... Za mňa Liverpool túto sezónu fakt ide skvelo. Môžeme to vidieť v lige, že tam tuším má iba jednu remízu. Tak, a to z United, ak sa nemýlim. A on už aj minulú sezónu celkom dobre išiel, len môžeme to vidieť aj na tej tabulke, kde City skončilo, tuším, že o bod len viac. A malo 98 a 97, alebo nejak tak, bodov. Mm-hmm. Takže tento rok jednoznačne Liverpool ide si to svoje a som zvedavý, či vôbec túto sezónu v lige prehra. No, to je možná ešte zajímavý point. Veľko, myslíš si, že prohrajú aspoň jednou?
Myslím si, že áno. Ja si také spíš myslím, že áno. Ale to poviem takým štýlom. Ak budú postupovať v Lige majstrov, tak áno. Jo, chápu. Ak napríklad vypadnú v 8 finále, teraz ma rýchlo nenapadne, koho tam oni majú. Atletico. Atletico, no tak to je akože dosť ťažký súper podľa mňa pre nich. Ale ak by vypadli, tak možno by sa na to už aj sústredili, že chceme vyhrať proste bez prehry. Ale ako náhle budú postupovať v Lige majstrov a budú mať šancu na double, tak podľa mňa volíš vypustiť jeden zápas v lige na úkor možno postupu v Lige majstrov, ako sa tam naháňať za tým, aby si neprehral. I keď je to fakt veľká vec, neprehrať celú sezónu v lige, ale na druhú stranu, čo je viac ako Liga majstrov a ešte dokonca aj obhajoba. Mm-hmm. Takže ak budú postupovať v Lige majstrov, myslím si, že ten minimálne jeden zápas proste nejaký príde. Nemusí to byť ani, budú hrať ešte zo City dokonca, ale kľudne to môže byť aj Sheffield. Je to jedno proste s hocikým. Stále netreba zabúdať, že to je 16 zápasov. 16 zápasov v Premier League. Je hodne. Ešte to je strašne veľa. A další věc, oni několikrát už měli fakt nahnuto letos, že mohli prohrát, takže já si taky myslím, že jo, ale pojďme se zase vrátit k tomu City. Co jsou podle vás hlavní důvody toho, že City letos nebudou mít ten titul, nebo respektive, že ztrácejí mnohem víc bodů, než v posledních dvou sezónách, protože ono to není o tom, že by City měli nějak úplně špatnou sezónu, ale zkrátka ztrácejí mnohem víc bodů, než v minulých ročnících, protože prostě ty poslední dva roky měly úplně neskutečný, byli šílenci, to je totální stroj. Ale co myslíte, že byl největší právě problém City letos, nebo pořád vlastně je? Idem já, alebo Marek? Víš, to záleží na vás. Můžem případně teraz já. Podle mě hlavní důvod je obrana. Môžeme to aj vidieť, že chýbal nám dlho vodca Laporte. Teraz vlastne včera akurát nastúpil, keď to nahrávame, tak nastúpil do prvého zápasu po dlhom zranení. A vtedy bolo vidieť, že už fakt tá obrana nebola úplne ideálna, ale bol najlepší vlastne stoper tam z tej obrany. Takže to je podľa mňa hlavný dôvod, pretože Otamendi, tejho výkony, to je niečo hrôza, ja si myslím, že na City už dávno nemá. A Stones to taktiež moc sa mi nepozdáva túto sezónu. Vedel zahrať oveľa lepšie, ale Stones je taktiež veľakrát zranený, dlho pauzoval veľakrát, takže vlastne Guardiola skúšal už aj v obrane hrať na stoperovi Rodriho a Fernandinha hrá často. Takže skôr tá obrana je proste u nás problém, si myslím. A dostávame aj veľa gólov, čo značí o tom. Veľko, podľa tebe, hlavní dôvody, proč sa City letos tolik nedaří? Ja súhlasím s tou obranou, pretože odišiel Kompany a proste ty nemôže ti odísť Kompany a nepriviesť nikoho. A proste ešte keď sa do toho zraní Laporte, je to prúser. Ale ja by som ešte možno spomenul taký trochu iný dôvod. Proste, poďme si úprimne, City malo dve sezóny také, že poriadne skoro ani raz neprehrali. Proste drtili to tam neskutočne, ako drtí teraz Liverpool. A nemôžeme povedať, že oni by mali zlú sezónu, lebo proste, ak by Liverpool išiel nejakou štandardnou cestou, tou, dajme tomu 85-90 bodov, 85, vieš, takých tých titulových, tak proste City s nimi bojuje o ten titul. Jo. Ale proste Liverpool ide tak brutálne nadúpano, že proste to je skoro až nemožné chytiť. A už mali také dve sezóny. Proste dve brutálne sezóny a podľa mňa vždy, ak si niekde na vrchole, potom príde pokles. A ide o to ten pokles zachytiť a napraviť ho a nechať to, aby sa proste krivka šla dole. Je to logické. Jo, souhlasím s tímhle pointem. Ono to môže byť částečně i vyčerpání. Hráči sú spolu dlouho, ale taky si myslím, že jeden z těch hlavních problémů je ta obrana. Nezmínil se tady Kompány, takže toho bych chtěl určitě zmínit. OK. Jo, mluvil jsi o něm?
No som povedal, že kompány odišiel a že nebol vlastne nahradený nikým. Aha, to je aha, ok, ja to som, sorry, tak to som přeslech. No tak jedna vec je kompány, i když on zase tak extra nehrál, ale ja bych nezapomínal na ten leadership jeho v kabině. On proste byl ten vůdce celý kabiny, vůdce celého týmu, byl tam několik let a tak dále. A byl přirozený lídr, zatímco proste David Silva, který je teďka kapitán, tak to není proste vůdce. David Silva je ikona klubu, ale není to vůdce, není to přirozený lídr. A to je jedna věc. Potom to, že se zranil Laporte, tak to už jenom dokonalo takovou tu mizérii. A vlastně to, že my jsme to řešili asi někdy v létě, protože bavili jsme se o tom, že, nebo já říkám už dlouhodobě, že Otamendi na to prostě nemá. Podle mě na to jako v City nikdy ani neměl. A já to říkám prakticky od doby, co on přišel, že v City má na to mít tam mnohem lepší stopery. Co se týče Stonce, tak u ní bych úplně nezavíral úplně dveře, ale pořád je to hráč, který je v nějakém progresu a v nějakém procesu učení a očekáváš, půjde nahoru, dokáže fakt jednou bránit tak dobře, jako brání třeba Laporte, jo? Taky už Stoncovi jako není 20, víš co. Jo, už to taky akurát není. Akurát jsem chcel pozrieť na ten vek, protože príde mi trochu, akože už utiahnu. 25 to má. No tak to mi už podľa mňa nepríde, akože vek, kedy by si vo fáze učenia, proste, chápeš? Proste. Ja to chápu. To už by mal byť proste stoper, no akože vyhratý, plnohodnotný hráč, proste tam už o nejakom talentovanom hráčovi sa asi nemôžeme baviť. S tým ako souhlasím, ale u toho Stonce je to trošku iný z toho pohledu, nebo aspoň v mých očích je to trošku iný, protože on je skvělej na míči a tohle prostě ovládá dokonale. A on se určitě hodně zlepšil v té defenzivní části, ale on se teďka učí, v momentě, kdy tam je Laporte, tak se mi nezdálo, že hrál špatně. Ale on se i teďka učil, jaký to je být lídr té obrany. Jo, protože on, když hrál s Fernandinhem, tak on musel být ten lídr, protože Fernandinho není stoper, víš co. A to je něco, co on musel taky do sebe dostat. A je otázka, jestli vůbec má na tohle schopnosti. Jestli Stones není ten typ stopera, který vedle sebe potřebuje jednoho toho lídra a potom bude hrát dobře. To je otázka. A další věc, na kterou, pokud se nepletu, tak se zapomnělo, tak je Sané, který je prakticky od začátku sezóny zraněný. A já si taky myslím, že dobře, on neměl v poslední době v City tak jistou pozici, ale i tak jeho statistiky z minulý sezóny byly brutální, jakože úplně šílený a to právě v druhé polovině sezóny už nehrál zas tak úplně primární roli, jo? Nehrál úplně tak základu a jeho výkony byly jakože neskutečný, on je pro mě jakože jeden z nejlepších křídel v Premier League a když takového hráče ztratíš, tak to musí být někde znát. Jasně, Mahrez vyskočil teďka, hraje skvěle, k němu se určitě ještě dostaneme, ale nemyslím si, že by zkrátka dokázal nahradit Saného. Možná v nějaký produktivitě a tak, ale v tom přínosu pro hru a zároveň, že i soupeř na něj nemůže tolik zatlačit, protože Sané zkrátka, když má před svou prostor, tak on jeho nechtí nikdo. Takže to si myslím, že můžou být jako ty hlavní důvody. Sané, nedostatek kvality na stoperovi a potom, jak už jsme se o tom bavili, tak i nějaká ta psychika nebo psychická prostě vyčerpanost. Prostě přirozený úpadok prostě. No jasně. A teďka víš ale, na co bych se hodně zaměřil. Končí smlouva Silvovi, ten už je potvrzený, že odjde. Fernandinho pravděpodobně taky, nebo minimálně Mahrez se o tom prokec. Mahrez to se prokecal, no. Že Fernandinho taky skončí. A já osobně jsem za to rád, i když jsem ještě říkal, že Fernandinho by měl zůstat a tak dále, ale já si myslím, že City teďka nutně potřebuje okysličení kádru. Po já těch úspěších, co měli, tak potřebujou novou krev, a to neznamená, že ty hráči, kteří tam jsou špatný, ale spíš vyměnit, nedivil bych se ani, kdyby v létě třeba přišli 4 noví hráči. A myslím si, že to tak trochu potřebují. A nemusí to být jako hvězdní hráči, ale zkrátka nový tváře, který ten tým, dodaj jim zkrátka novou krev, novou energii, budou mít novou motivaci a musí to být hráči, kteří ale budou bojovat o základ, nemůžou to být náhradníci. Ale může to být něco na pomezí základu a náhradníka, no. Takže asi tak. Za mě určitě pojdu po nějakom ofenzivním hráčovi, mm-hmm. Myslím si to,
aj keď tam majú síce Bernardo, Mahrez, Sterling, očakávame, že Sané odíde, skončí Silva, či ho nahradí Foden, to je otázka. K tomu sa dostaneme, no. K tomu sa dostaneme. Dosť pre mňa je to zvláštne na tom ľavom bekovi. Mm-hmm. Tam dokonca akože špekulácie, ale tam sa hovorí o tom Chilwellovi, neviem či, ale proste hovorí sa o ľavom bekovi, o stopérovi, to je za mňa povinnosť. A určite pre mňa príde nejaký ofenzívny hráč, čo tam trošku do tej ofenzívy to trochu rozprúdiť asi. Mm-hmm. Ale môžeme k tomu Fodenovi, pretože je zvláštne, že proste stále sa hovorí Foden talent, Foden. Okay. A proste no, poď. Počet odohraných minút, nalistujem si to dole, 810. A v Premier League 259. To je dosť podstatný říct, 250 v Premier League, no. To je proste, za mňa je to brutálne málo a Borec má 19 už? Alebo bude mať 19, myslím? Má 19. Má 19, no a proste tá minúta je, že brutálne, akože malá. Stále sa proste Foden nahradí Silvu, blablabla, ale mohli by mu dopriať trošku väčšiu akože pozornosť, lebo toto... Neviem si predstaviť, že hráč, ktorý odohrá dajme tomu do konca sezóny v Premier League 800 minút maximálne, aj to možno preháňam, aby mal v ďalšej sezóne plnohodnotne nahradiť Silvu. Za mňa je to možno až nemožné. Ak sa môžem vyjadriť, tak Guardiola je spomínal veľakrát, že proste Foden ešte musí byť trpezlivý a po sezóne, ako odíde Silva, tak ho nahradí. Ale s tým čiastočne súhlasím aj s tebou, Bilko, že momentálne by si aj tak zaslúžil viac toho priestoru na tom ihrisku, aký má momentálne. Predsa len tých minút nie je veľa. Ale ja si myslím, že plnohodnotne nahradí toho Silvu. Ako nebude to úplne David Silva, keďže má stále len 19 rokov. Ale myslím si, že ani nikoho nekúpi Guardiola na ten post toho záložníka ofenzívneho. Skôr si myslím, že ak by prišiel niekto do ofenzívy, tak to bude skôr krídelník. Zasaného. Což může být pravda, ale v momentě, kdy přijde křídlo, tak to může znamenat přesunutí Bernarda Silvy do středu. To jsem chtěl povedať. A už potom to je vlastně dobrý. Je to jiný post, ale je to stejně přímá konkurence pro Fodena. Já třeba takhle. Já věřím tomu, že Foden má potenciál, kvality, prakticky jako má všechno k tomu, aby mohl Davida Silvu nahradit, ale nejsem si jistý, jestli mu k tomu dá Guardiola příležitost. A zatím podle toho, jaký, nebo kolik mu dává prostoru, tak to vůbec nevypadá. Jo, víš, on tady dostává, OK, dostal skoro 300 minut v FL Cupu, ale to skoro nikoho nezajímá, ligový pohár. Jo, dostal celých 90 minut v FA Cupu, dobrý. Má relativně dost minut v Lize mistrů, nebo respektive má tam jenom 186, ale furt je to jenom za 4 zápasy. Což mi matematickým okem radši počítat nebudu, ale není to úplně málo na jeden zápas. 45. No, je to poločas, to máš poločas každého zápasu, a tak to už jako není úplně málo, když to takhle vemeš. Jo, souhlasím. Ale v té Premier League je to jako extrémně málo. A teďka otázka. On to právě často dělá tím, že prostě hraje Sterling, Mahrez a potom Bernardo Silva třeba i uprostřed, pokud teda nehraje David Silva. Nebo jak tobě se líbí zacházení jakoby s Fodenem celkově? Marku. Bol by som radšej, keby hral dosť. Aspoň o trocha viac, ale ja si myslím, že tú budúcu sezónu dá tomu Fodenovi väčší priestor. A podľa mňa Bernarda nebude dávať na ten post toho záložníka. Ale ja fakt verím tomu Guardiolovi, že tomu Fodenovi dá ten priestor. Keďže on fakt do médií veľa o tom hovorí, že musí byť trpezlivý ten Foden a po sezóne, ako odíde Silva, tak bude hrávať. Takže ja mu verím. Myslíš, že bude příští rok Foden mít nejvíc minut po Kevinovi? Nemyslím z celého týmu, ale myslím z těch záložníků. To si myslím, že to zas nie.
Ak bereme aj defenzívneho záložníka, napríklad... Ne, neberú defenzívny záložníky ani křídla. Tak myslím si, že hej. Chceš se vsadit? To radšej nie. Se sadím, o co chceš, že nebude. To radšej ale, nie. Ale, dobře. Škoda, mohl jsem vyhrát. No. A Vilko, co si myslíš ty? Tak bude možno čtvrtý, bude mať ako v tom poradí. Určite nebude druhý, to zabudníme na to. OK. Tam on ja som zvedavý, jak to akože vyřeší proste v léte. No. Ale on bude mať 20 rokov proste a on 2 roky kvázi stagnuje. OK, môžeme baviť sa, že trénuje alebo niečo, ale on 2 roky herne stagnuje a už 2 roky mohol dostávať podstatne viac šancí. OK, City išli na titul, blá, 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 ale za mňa aj tak 2 roky výrazne stagnuje. Uh-huh. Tým súhlasím. No. 2 roky fakt stagnuje a je to fakt veľká škoda, pretože asi mohol možno ten talent rozvíjať už oveľa, oveľa skôr. OK. Ty si tam ještě zmínil tempo z toho levýho beka. No. Že se bavilo o Chilwellovi. Jo, jo. Tam asi není podstatný, jestli je Chilwell nebo tak, ale... Nebo, dobrý, můžeme se klidně bavit konkrétně o něm. A nebo otázka respektive na oba. Bylo by to z vaší strany dobrý řešení kupovat tam Chilwella, který by stál raketu peněz, a nebo... dát šanci, protože je tam Mendy, je tam Zinchenko, je tam Angelino a je potřeba myslet na to, že velký peníze se dají za stopera a velký peníze se dají za křídlo. Což si myslím, že je jakože skoro jistota, že křídlo a stoper přijdou. A když nepřijde křídlo, tak přijde jakože ofenzivní záložník jako přímá náhrada za Silvu. Tak investovali byste další peníze, nebo respektive... jestli byste utratili takový obnos peněz za Chilwella, protože on bude stát raketu, že by se potom teoreticky muselo šetřit ať už u stopera, nebo u křídla, anebo byste přivedli všechny tři, což je otázka, jestli na to City mají z hlediska finančního fair play peníze. Otázka na mě? Na oba, můžeš začít klidně. Očekáváme, že Chilwell bude stát minimálně nějakých 50 milionů. No to hodně minimálně, jako. Já si očekávám třeba víc, jakože. Myslíš, že viacej? Podle mě jo. Za levého beka viac jako 50 nepůjde ještě. Tak to bych se divil. Myslíš? Jako divil bych se, kdyby šel stál... za 50? No to ne, za 50 si myslím, jakože to je v pohodě, ale za kolik šel Fambisaka? Za 40? No, kámo, a šel z Palace. A šel z Palace za 45 a Chilwell... je týpek, který, a to ani nehrál ani jednou v repre, že jo. A Chilwell je týpek, který tady hraje jako o ligu mistrů, víš co. Což ti taky zase přidává cenu, pokud Leicester skončí třetí v lize. Já si typuju jeho cenovka, že může být klidně 50 až 60. No, to 60 určitě. Mhm. OK, no, pokračuj. No, ale stále máš... prostě ber si, odjde Silva, jasný hráč, plat, boom, odjde Sané, boom, peniaze. A potom to už zrazu zjistí, že až to není až taká velká investícia. Chápeš? No, jo, já v pohodě, já právě čekám. Čiže berieš prostě predaj, Fernandinho, velký plat, odjde, boom. Odjde jeden ľavý, určitě odjde jeden, budu mať vlastně, ak by přišel Chilwell, tak budu mať 4 ľavých backov a to je prostě... bez šance, takže odjde jeden ľavý back, boom. Mendy by odešel, určitě. Ďalšie prachy. Za mňa a je Mendy, tu... kámo, Mendy půjde za hrozně málo, když poslední 3 roky skoro nic neodehrál, že jo. To jedno, ale predáš takýchto troch hráčov, máš za 20 mega a už máš jedného Chilwella. Mhm. Takže za mňa to je úplně v Chile a City vie tie peniažky, tak už to robili, nie? Že prostě tam nějak niečo s tými jo. Právami a tak, nejak ten fair play trošku okašľali a nič im nakoniec toho nebolo. A myslím si, že nákupy posledných sezón nie sú, boli nejaké, aby boli nejak hodne v mínuse? To ako ne nejak hodne, ale tak víš co, Cancelo stál hodne peniaz, Mare stál hodne peniaz a predtým to boli úplný, akože predtým nakupovali fakt ako rakety.
Že poslední dvě tuším, že přišel jenom Mares a Cancelo, pokud se nepletu. Plus přišel třeba Angelino, ale to nebyla žádná velká částka. Rodri ještě. Schválně. Jo, a Rodri, a jo, no tak to jakože není úplně málo. Ale předtím to byly jako nálety, no. Jinak, Marku, můžeš do toho normálně vstupovat, nemusíš čekat, než tě vyvolám. Jo, jo, okay. Normálně, když budeš ti něco říct, tak normálně do toho vstup. Přece jenom to sleduješ jakoby častíc než my. Mm-hmm. Nebo i když City, jakože to sleduju skoro každý zápas, ale... No, letos utratili 168 mega. Sezónu předtím teda jenom 78, tam prakticky přišel jenom Mares a pár nějakých mladých hráčů, který prakticky ani jako neznáme. Ano, ale kámo, sezónu předtím 317 a rok předtím 213, takže jako ty nákupy byly brutální, no. No, ale keď si vezmeš na druhou stranu, že před dvoma rokmi vedeli utratit 317 milionů, tak budu jich vedeli utratit i tento rok. Jo, zvlášť, jo, ale kámo... Zvlášť jak predali Saného. Jo, kámo, ale víš, kdo ten rok přišel? No, Danilo, Ederson, Bernardo Silva, Volker, Mendy, Laporte. Šesti hráči? No. No tak teraz budu čtyři a iba, no, ale lepší. Hustý. Ale Laporte přišel v zime. No, ono to tady ukazuje za celý rok, no. Ale přišel v zime. Mhm. Čiže dajme tomu, že nějakých 250 milionů minulý. Mhm. Tak to ľudia môžu aj tento rok streliť, to zase nebude až také a vykompenzujú to tým Sanem proste. A platom Silvu, Fernandinha. Co mě ještě napadlo teďka, tak to je otázka asi hlavně na Marka, protože pokud bychom se bavili o tom, že přijde levej back, tak to, že odejde Mendy, je asi jasný, už je prostě v klubu dlouho a nenaplnil ten potenciál. Angelino podle mě odcházet nebude, protože teďka přišel teprve v létě, navíc je to odchovanec City, přestože je Španěl. Mm-hmm. A co ale se Zinčenkem, protože mě se třeba hodně líbil a může teoreticky on hrát třeba v záloze? Yes, víš, on... na... No, ono, Zinčenko mě se hrozně páčil taktěž a myslím si, že popravdě je asi zatím nejlepší náš ľavý back, lebo Mendy nepredvádza po zranění výkony, bohvie, jako nič moc. A Angelino, neviem, myslím si, že Zinčenko, teraz on sa tiež vrátil po zranení, tak myslím si, že on bude ten number one lavy back, ale tuším, že už v pohároch ho Guardiola dával hrať do zálohy. Tak toho sa obávam, že možno neodíde Mendy a budú sa tam rotovať Angelino s Mendym a Zinčenko bude hrávať v zálohe. Čo by mohlo, keď tak premýšľam, možno v budúcej sezóne obmedziť toho Fodena. Vieš, že keby odíde teda David Silva a bude tam niekedy namiesto Fodena dostávať šancu aj ten Zinčenko na tej zálohe. A když hral v tej záloze, tak nehral spíš na pozici Rodriho? On hral pozici Silvy nebo Rodriho? Protože já osobně, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem spíš se nebo počítal celkově s tím, že bude hrát tu pozici Rodriho, že právě bude jako náhrada za Fernandinha jako druhý defenzivní záložník. Víš, nezdal se mi úplně defenzivní a on už aj předtím, jako přestoupil k nám, tak hrával ofenzivného středného záložníka. Takže... Jo, to jako vím, no, ale teďka vlastně tři roky hrál beka, že jo? Yes, yes. Akože by som si ho vedel na ofenzíve predstaviť, ale predsa len najradšej by som si ho proste ako ľavý back nechal určite. A Mendy ho predal. Ty veľko? Mendy preč. Zinčenko asi na lavičke, s tým, že vie zahrať na viacerých postoch, proste je asi aj, on by zahral pre mňa aj stopera. A kúpil by som na ľavého backa. Takže by si měl to, nalevu... to s tým stopérom som samozrejme akože nadsázka, vieš, ale proste keď hráč, ktorý hral desiatku, ti zvládne hrať ľavého beka, určite by zahral aj v pohode stredného záložníka a zahral by podľa mňa hocikde. OK. A ty bys ho nechal ako primárne teda na levým beku, jo? Asi áno. Což ale znamená, že by musel přijít další střední záložník. Protože odejde Fernandinho a nebude žádná náhrada za Rodriho, bude tam jenom Gindo. No, to je pravda.
Víš, že mě dává mnohem právě větší smysl, buď, že, protože Gundo je stejně něco mezi. On je něco mezi defenzivním záložníkem a na ofenzivního zkrátka nemá dostatečné atributy. A to osmička. Nemá ani... No jasný, on je taká osmička, kterou ale v City nehrajou. No, tak, přesně taká osmička, jo. Maximálně jo, v Lige majstrů hrajou. No jasný. Ale dost často jako hrál i šestku Gundo. Jo. Tak otázka, jestli Gundo by se jakoby stáhl na tu šestku a byl by... Kterou hrál už. Kterou už hrál a byl by, že Rodri základ, Gundo lavička, jenomže potom ti reálně máš nedostatek hráčů v ofenzívě, protože jo. Máš tam jenom Kevina a Fodena a prakticky nikdo jiný tam není. Ještě Bernardo teda může jít do středu, což podle mě i by měl jít, protože myslím si, že on bude lepší ve středu než na křídle. Ale potom ti zase chybí křídla, že jo? Protože už ti tam zůstane jenom Sterling s Marezem. Takže mně to přijde tak. Alebo ti může zůstat Sané. A nebo ti zůstane Sané, čemuž úplně jako prostě nevěřím. My stále berieme, že odjde, ale čo keď nie? Tak jako když ti zůstane Sané, tak si vyřešený. Čo keď právě ten odchod Silvu způsobí to, že ten Sané bude hrať oveľa viacej. Že prostě odjde už sa nebude dať. My stále rátame s odchodom Saného, ale čo keď neodíde? No, ono teďka, když nad tím tak přemýšlím, tak je to i dost možný právě z toho pohledu, že my pokud se podíváme, že Gundo by se teda stáhl na šestku, tak ty potřebuješ koupit levýho beka, 100% musíš nutně stopera a v momentě, kdy ti odejde Sané a Bernardo se přesune do středu, tak potřebuješ minimálně jedno křídlo, buď jedno křídlo a jednoho ofenzivního záložníka, anebo dvě křídla. Ano. Což má čtyři top hráče. A to už si nemyslím, že si ty budou chtít nakoupit. To je nějakých do 300 milionů investovaných. No jasně, to je úlet. Jakože to je masakra. Hlavně, víš, to jsou všechno hráči, kterým budou muset být ultra top, protože už teďka je ta sestava City hrozně silná. A myslím, že nevytáhne prostě... Guardiola žiadného Jesusa za 30 miliónov a takéto niečo? Takhle, si ty nikdy nedali za hráče více jak 100 mega. No, ale vieš, akože... Či nevyťahne proste niekoho Guardiola, vieš, proste ďalšieho Jesusa, alebo takýchto hráčov, vieš? Myslím, je to možný, no. Myslíš, že bude nakupovať vyslovenie za 70 mega a takto? Vieš? Po svete behajú aj futbalisti s nižšími cenovkami. Určite. Ktorí sa mu budú hodiť. Jo, pokud se mu budou hodit typologicky, je to určitě možný, no. Takže čtyři hráči za mě je tak stále jakože úplně v pohodičce. To jo, ale my se bavíme o čtyřech hráčích, s tím máš stoper, ten prostě bude drahej, stopro. No tak to bude muset být stoper číslo 2. No jo, ale ten bude muset být ultra top, takže ten bude stát podle mě okolo 70 mega. Tu už máš 60 Chilwell, 70 nový stoper, tu už máš cca 130, 140 mega. A plus teďka tam ještě potřebuješ dva ofenzivní hráče a pokud ti na křídle zůstane jenom Mahrez a Sterling, tak ten jeden musí být ultra top ten hráč. To nemůžeš prostě na post třetího křídla přivést, víš, někoho, o kom si myslíš, že by mohl být dobrý. To může být čtvrtý křídlo, ale třetí určitě ne. Když nepočítám, že to bude prostě hrát za 20 mega. No třetí prostě musí být prostě Sancho. No. Víš, a to je hráč, který už je 100 plus. No určitě. Ale zase vyměníš za toho Saného v podstatě. Prakticky. Prakticky, jako, OK, doplatíš 40 mega, ale predáš Saného a možno... Sané nebude stať až toľko ako Sancho, pretože Sancho hype a Sané zranenie, ale kvázi ťa vyjde ten jeden hráč za toho Saného možno nejakých 40 mega. Plus ten jeden hráč ďalších a už sme zase na tom, že je to fakt celkom v poho. OK. Veľká investícia, ale dá sa, no. Veľká investícia, ale dá sa. A proste odpadne ti plat Fernandinho, odpadol ti plat Kompanyho, ktorý nebol nahradený. Odpadne ti plat práve toho Saného, ok, možno ten plat nebol až taký, a možno bol dosť veľký už aj Saného plat. A odpadne ti plat Silvu, ktorý musel byť vysoký. Za mňa určite musí prísť top stoper. A ja som už očakával aj, či v zime náhodou nepríde niekto, ale boli tam vyjadrenia, že vraj nikoho nebudeme kupovať cez zimu. Ale určite teda top stoper, tam budeme určite veľa zaňho dávať.
Sané podľa mňa je hotový, to podľa mňa určite odíde a tam by som tiež ideálne niekoho na ten jeho post. A tam je otázka, no, že pokiaľ by Zinčenko teda nehrával od budúcej sezóny toho defenzívneho záložníka za toho Fernandinha, tak možno by som aj toho záložníka defenzívneho kúpil, no. Pretože tam by bol iba Rodri defenzívny, vyslovene. A co s Gundoganem? Neviem si ho predstaviť, že by bol jediný defenzívny proste, keby nehral Rodri. To ako ste hovorili, ja s vami plne súhlasím, ale podľa mňa určite kúpime. Pokiaľ Zinčenko nebude hrávať na tom poste defenzívneho záložníka, tak podľa mňa Gundo možno pár zápasov, ale skôr si myslím, že kúpime niekoho na ten post. A Gundo by hral ofenzívneho, práve ofenzívneho, to skôr... Tak práve, on tam iné postaní není. Ja si myslím, že možno by skôr ofenzívneho zahral. OK, ja s tým úplne nesúhlasím, ale v pohode. za mňa není dostatečne gólovej, efektívny. A na šestce si ho dovedu predstaviť na pozícii Davida Silvy určite ne. To možná 4 roky zpátky, když byl ještě mladý, ale teďka, než by to byl nějaký stařík, ale za mě ty atributy, ve kterých vyniká, tak spíš sedí na šestku než na desítku, ale v pohodě. Jedna věc, na kterou jsem se chtěl podívat, tak když jsem si připravoval ten podcast, tak díval jsem se na asistence hráčů. Jo, to, že má David Silva, teda De Bruyne, že je prostě blázen a má 15 asistencí, to, nebo jenom v Premier League 15 asistencí, tak to asi jako nikoho nepřekvapí. A třetí, tam mají oba dva stejně, tak je to David Silva s Mahrezem. K Mahrezovi se ještě dostaneme, u Silvy vidíme, že i v takhle pokročilém věku má, nebo ten vliv jeho na City je pořád velký. Ale proč to celý zmiňuju? Tak tipnete si, když se tam nebudete dívat, kolik má asistencí Sterling? 2, 3. Marku? Mm-hmm. 1. Má za celou sezonu v letošní sezóně Premier League má jenom jednu jedinou asistenci, což je podle mě, on má jako dost gólů, má 11 gólů, je druhý nejlepší střelec týmu. Ale těch asistencí je jako extrémně málo, nebo minimálně na křídlo, nebo jak... To je za mňa dosť slabé. Jak to vidíte vy? A určite som od Sterlinga očakával viac. Neviem presne teda, aké mal číslo minulú sezónu v asistenciách, ale určite by som nepovedal, že iba jednu má zatiaľ. To je podľa mňa hrozne málo. A nejaký dôvod, proč si myslíš, že třeba nemá tolik asistencií? Vieš čo, ono aj v poslednej dobe, on sa aj trápi strelecky, nie je to ešte... góly, prihrávať na ne, ale neviem, mne ani ako Sterling úplne nepasuje, že by mal to byť nejaký nahrávač ako KDB alebo takto, tak to je jasné, že nie, ale neviem, schválne by ma zaujímalo, neviete náhodou, aký mal ten počet asistencií minulú sezónu? Minulý rok 25 gólů, 18 asistencií ve všech soutěžích. Tam fakt neviem. Velko? A vytvorené šance má kolko? Pff, to nevím, bro. To je za mě dost podstatný, jakože ukazovatel. Pro mě asi nejpodstatnější. Či? No to ne. Jo, určitě, počkej. Ty nemusíš vo svojej nič hre zmeniť, prostě jak ten útočník nedá gól a ty mu nahráš, tak ty to nedokážeš ovplyvniť nejako. V top 10 určitě není, ale vydrž. Já už si pozerám iba City, kolko má vytvorených šancí priemerne na zápas. Okay, pasis. Sterling má vytvořených šancí 7, ale nejsou to ty klasické šance, jsou to big chances.
Ja pozerám teraz, že vlastne vytvorí v priemere na 90 minút 1,6 šance, Mahrez má 2,8, čiže 1,6 na 90 minút, tak to nie je nejako veľa ani. To je prakticky, no to je dosť málo. Teda prakticky vytvorí 1,5 šance na zápas a z tej šance ešte ak Aguero, alebo kto nedá gól, tak jasné, že tých asistov nie je veľa. Keď Mahrez vytvorí 2,8, vieš, skoro 3 šance na zápas, tak z toho ti už ten asist spadne. Souhlas. A ono i tím mně přijde, že Sterling šel letos jako dolů. Určitě. I víš, výkonnostně určitě šel dolů. A přijde mi, že má takový ten efekt, co měl jednu chvíli Hazard. On se hrozně snažil dostat na úroveň Messiho s Ronaldem v počtu gólů a zasekl se potom někde jinde. A možná tohle je problém Sterlinga. Víš, že už se začalo mluvit o tom, že bude to druhý Messi, Ronaldo, víš, že už se že to je ten hráč, který se dostane na jejich úroveň. No a stejně jako u Hazarda se to v ten moment zaseklo. No, samozřejmě Eden potom zase se vrátil zpátky, začal se hrát skvěle. Ale možná, že až moc se soustředí na to střílení těch gólů, to je první věc. A druhá věc, myslím si, že mu chybí Sané. I Sterlingovi. Protože mně se hrozně líbilo, když na jedné straně byl, nebo ne na jedný, prostě vpravo Sterling, vlevo Sané a spoustu gólů padalo tak, že šel přízemní centr, Sterling na Saného, gól do prázdní brány. Sané na Sterlinga, gól do prázdní brány. Takže hráli na svojej straně. No jasně, hráli, víš, jako měli slabší nohu, měli do hřiště. Jo, chápu. A teďka, ale to je jedna věc, že Sterling teda hraje na levo, kde to podle mě úplně mu to tolik nevyhovuje. Já si nemyslím, že Sterling je ideální na levém křídle. Podle mě je mnohem lepší na pravém křídle, ale chápu to, protože je tam Bernardo Silva a je tam Mahrez, takže je mnohem lepší dát Sterlinga doleva, než tam spát Mahreze nebo Bernarda Silvu. Ale v momentě, kdy on hraje vpravo, tak první věc je taková, že vlevo teda už hrál Sané a nabíhal si na tu zadní tyč, zatímco ani Bernardo Silva, ani Mahrez toho nemají. A oni jsou spíš takový, že čekají na zpětnou přihrávku nebo čekají na odražený míč, víš, že případně, že ten centr propadne nebo něco takového, ale nejsou takový jako Sterling se Sanem. Podle mě oni dva si dokonale vyhovovali a respektive i vyhovujou. A byla by škoda podobný, právě. A pro oba dva by byla škoda, kdyby spolu nehráli. Podle mě jsou úplně dokonalí spoluhráči. Právě tím, že oba jdou až do poslední chvíle na tu zadní tyč a očekávají, že ten míč tam prostě propadne tím centrem. A i kvůli tomu si myslím, že Sterling letos nemá tolik šancí. Efekt, že jsi povedal toho, že se chcel teda asistencí, sorry. Ronaldovi a Messimu, lebo dosť sa o tom hovorilo po tej minulej sezóne, že mal fakt parádne čísla a už sa prirovnával k Ronaldovi a takto. A myslím si, že to je fakt to, čo s Hazardom, takže s tým súhlasím. A súhlasím aj s tým Sanem, pretože, ako hovoríš, furt si to dávali na tú zadnú a do prázdne brány sme väčšinou dávali takto góly Sterling, Sané. Takže súhlasím s tebou. Ale má 11 gólov, aj tak je to podľa mňa úplne v čile. Ne, já se nebavím vůbec o tom, že by byl nějak tragický, ale jenom ta úroveň jakoby šla o něco dolů z minulý sezóny, kdy on fakt jako tam se bavil o tom, že měl vyhrát nejlepšího hráče Premier League, jo? No, jako určitě. Nebo po Van Dijkovi teda. OK. Přesuneme se asi na další téma, to je Aguero. Je podle vás Aguero nejlepší útočník v historii Premier League? Je to další otázka, je to největší legenda Manchesteru City? A poslední otázka, řadili byste ho na Tanneho? Legenda je, ale pre mňa stále je Můžeš začít Kompany, väčšia kapitán. Pre mňa je Kompany väčšia legenda, ale podľa mňa Aguero je hneď po ňom. A čo sa týka toho Henry Aguero, u mňa je to ťažko, keď som fanúšik City, takže možno to nebude úplne správne tvrdenie, ale ja si myslím, že je lepší ako Henry. Ale tak za mňa drží sa niekoľko rokov. Nebo v čom ti pripadá lepší? Ale v Premier League podľa mňa lepší útočník
Boh vie. Bol tam ešte dobre Shearer, Henry, ale pre mňa to proste je najlepší útočník, kedy hrával Premier League. Ale zaujíma ma hlavne názor na vás, keďže nie ste fanúšikovia City, tak ako to vnímate vy? To ma fakt zaujíma. No, Veľko? Tak čo sa týka klasickej proste, že góly, tak Henry ho už prekonal. Na druhú stranu treba povedať, že Henry má stále rekord v počte asistencií, čiže ten prínos v hre nebol proste iba o góloch. To je dosť dôležité podľa mňa povedať. Uh-huh. A dal by tam jenom, sorry, že to skáču, on Henry hral totiž ve dvoučlenném útoku. Takže to bolo trochu něco jiného, než když si jediný útočník, no? No jo, ale proste mal 20 asistov. Aguero proste 20 asistov nikdy nemal. To je asi tak. A ja stále tvrdím, že porovnávať hráčov aktuálnych, ktorí ešte hrajú s tými z minulosti, je fakt náročné. A to hlavne kvôli tomu, že proste keď sa povie Henry, tak vždy vidíš iba to dobré. Ja už som to hovoril dvakrát, hovorím to zase. Keď sa povie Henry, to je proste nostalgický hráč, na ktorom si vyrastal, koho si si kupoval proste na FIFA 2007 a už sa na ňo pozeráš tak proste tak inými očami ako na Aguera, ktorý ti ešte beha pred očami. A vždy podľa mňa človek, keby si dal momentálne, že či Aguero alebo Henry nejakým fanúšikom, tak vždy ti budú tvrdiť, že Henry. Podľa mňa málo ľudí povedalo Aguero. Pretože, a možno aj fanúšikov City, pretože stále budú pozerať, že o, Henry, Francúz, toto vyhral, tamto vyhral, už nehrá, vieš, nikomu nevadí a tak. Jo. Čiže dosť náročné povedať. A podľa mňa je to najväčšia legenda City, to zas podľa mňa akože bez všetkého, bez pardónu. A útočník opäť poviem, že top 3. Shearer, Henry, Aguero. Ako to poviem ako minule proste, že počkáme si, ako skončí a potom to možno nejako uzavriem, ale zatiaľ top 3 jednoznačne. Ja s tým asi nejakým akože spôsobom souhlasím, ale osobně bych dal toho Henryho výš kvůli tomu přínosu, který podle mě měl větší než Aguero. Ale je to hrozně diskutabilní, je to složitý, dneska je ten fotbal zase jiný a porovnávat hráče z jiných dekád je prostě složitý. Takže není to úplně jednoznačné tvrzení, ale osobně bych si vybral spíš toho Henryho, který, jak už jsem říkal, hrál ve dvoučlenném útoku, to znamená, nebyl tam jediný útočník, což z mýho pohledu je jednodušší dávat goly, když seš jediný útočník, než když seš ve dvoučlenném útoku. A tak za ním běhal Bergkamp, který to asi viacej ještě tvoril jako Henry. Jo, určitě, jako jo, ale tak Sergio má za sobou Kevina, že jo, a Davida Silvu, víš, jakože tam si nemáš moc na co stěžovat. Ale hlavně Henry neskončil tím, že hrál v Premier League, on potom odešel do Barcelony a tam hrál prostě taky skvěle, jo, takže za mě. A ok, pokud bychom se bavili jenom kariéru v Premier League, tak by to za mě bylo asi jakože hodně vyrovnaný a možná bych Aguera i upřednostnil. Ale pokud se budeme bavit komplexně jakože celou kariéru, tak za mě spíš Henry. A zároveň k tomu máš i úspěchy v reprezentaci a tak. Takže my už jsme to asi řešili několikrát, ale já si myslím, že tentokrát jsem to řekl tak nejvíc, jak bych chtěl to jejich porovnání, nebo nejvíc to vysvětlil. Šikovný. Jo, bylo to hezký. Hezký, Luky. Myslím si, že většinu toho jsme projeli. Já k čemu bych se ale ještě chtěl dostat, tak jsou výkony Maréze, který mě upřímně hodně překvapil a za mě je to asi po Kevinovi dost, no ještě Aguero tam je, dobře, ale je za mě v top 3 nejlepších hráčů City v letošní sezóně. Jak to máte vy, máte to taky? Dali byste ho do top 3? To myslím, že není o tom akože žádných pochyb. Ale jsem rád, že si vzpomenul toho Aguera. To mě fakt potěšilo. Proč myslíš? To má prostě, a raz má útočník 16 gólov, tak pro mě od něho viacej scít nemůžeš. Jo, určitě. A Mahrez, som čakal, či o tom niečo povieš, alebo nepovieš. Že bude mať takúto sezónu Mahrez. Ale myslím, že to je jasná. Milo prekvapený.
pretože keď... No. Ale vedie, je to 10. najlepší futbalista na svete, chlapci. Ježiši moje. To... Tak akože, keď musí mať dobré výkony, keď je 10. najlepší na svete. Keďže začíname sa trolling. To není trolling, to je fakt. A není to fakt? Mám ti je fakt, že 10. skončil v umístění, což neznamená, že 10. No, opravdu je. No, už asi nie, ale ešte jedna vec ma napadla, ono vlastne pred Mahrezom, Mahrez sa už dlho špekuloval. No, pokračuj Marku, ale si chcem, chcel. Mne sa zdá, že on sa špekuloval aj Alexis Sanchez, ktorý mal prísť do City. Akurát vtedy vlastne prestúpil do United. A myslím si, že to je náhrada za toho Alexisa, práve ten Mahrez. A za mňa určite veľmi dobre, pretože keď vidím, ako aké podával výkony v United, tak to bolo fakt do plaču. Ale zas v Arsenále bol fakt podával dobré výkony, takže ani sa podľa mňa nedalo čakať, že dopadne tak, ako dopadol. Ale som proste rád za toho Mahreza. Určite prekvapil viacerých. Jinak mimochodem, když jsi zmínil i toho Alexise, tak já teďka dělám video na úterý, protože příští týden tady nebudu, letím do Anglie, takže nebudu na úterý dělat rozebráno, což už jsem vlastně říkal minulý úterý, nebo respektive neříkal, ale psal jsem to do popisku videa. A právě na úterý budu dávat video, ve kterým budu vlastně rozebírat, co se stane, když nějaký přestup nedopadne. A bude tam jak přestup Alexise, který je tam rozebraný jako hodně a jsou tam, našel jsem jako dost hodně zajímavých detailů o tom přestupu, kdy měl jít do City, nakonec šel do United o půl roku později. A stejně tak je tam krátce, ne nějak detailně, ale krátce je tam zmíněný i Mahrez. Já to video ještě dneska teda budu dodělávat, ale už ho mám z nějakých 80% hotový. Tak tam si myslím, že bude hodně vysvětlení třeba, proč se Alexisovi nedařilo, nebo proč do teďka se mu nedaří. Ale nechci úplně asi tady chodit do nějakých detailů, protože ono by to bylo na dost dlouho, než bych to tady úplně vysvětlil. Ale vlastně souhlasím s tím, že si říkal, že Mahrez je ta náhrada za toho Alexise, protože Alexis měl přijít a Mahrez sice přišel o rok později, ale přišel. No. To je důležitý. Teďka přemýšlím, jestli to bylo o rok nebo o dva až. Hej. Alexis přišel v zimě a on nepřišel hned v letě? Jo, to jo, jasně, ale Alexis se řešil do City ne v zimě, ale v létě. V létě. Víš, to bylo, že on takže v letě se řešil dost. Takže rok po no, něm, asi, jo, rok po něm, no. Myslím si. OK. Tak jo, poslední věc, kterou bych rád to nějak uzavřel, nebo respektive, no, to možná ještě chvilku pokecáme, ale vlastně úplně tím jsme podcast měli začít a jestli si City zbavili nálepky nějakého toho plastového klubu a jestli je momentálně Manchester modrej. Tak můžeš, Marku. Momentálně je určitě podle mě modrý Manchester, ale v historii určitě samozřejmě Manchester United patril k tým nejlepším, takže když jsme se bavili celkovo aj o historii, tak Manchester by bol červený stále, ale ak berieme momentálně len aktualitu, tak si myslím, že je modrý. A čo sa týka toho, že plastik fan a takto, tak už sa s tým inak popravde stretávam menej ako v uplynulých rokoch, pretože fakt to bolo klasické od iných fanúšikov, že proste plastik fan a takto, ale čím postupne plynú ďalej roky, ja si myslím, že postupne sa toho zbavujeme. Prečo si vôbec začal fandiť City? Vieš čo, ja som začal fandiť City odtedy, ako brat tiež fandí, no ja mám staršieho brata, ten tiež fandí City a ja keď som bol malý, tak som len tak pozerával, že čo to vlastne pozerá môj brat za zápasy
a pozeral City, lebo vtedy im fandil a tak som pozeral nejako s ním a tak mi to nejako ostalo City srdcu blízke. A vlastne nepozeral som žiadnu Barcelonu, Real alebo takéto týmy v tej dobe, ale prvýkrát som proste zápasy City pozeral. Takže odtedy mi to nejako ostalo a fandím City, no. OK. Veľko u tebe? Tá nálepka plastu a SM Manchester modrej. Aktuálne je modrý, nemôže nikto pochybovať, proste posledných 6 rokov je to tak. V histórii proste nechytajú sa absolútne, to je tiež fakt. A čo týka toho plastu, tak myslím si, že tá generácia, ako som možno ja, ktorá kvázi začala nejako futbalovo vyrastať na tom, že zrazu prišiel nejaký shake a dávali do toho prachy, tak dospela, tak ako ja. A že proste už nebudeš o nich tvrdiť, že sú plastik, pretože OK, sú dobrí, robia to fakt brutálne dobre a už si dospel. To je podľa mňa to najdôležitejšie. A tá mladá generácia už vyrástá na tom, že oni už reálne City registrujú od začiatku. Ja som od tá generácia, kedy som City aj nepoznal a zrazu tam prišli, tak OK, tak boli nejaké na nich tie zaužívané tieto výrazy, ale proste už 23 rokov si z toho vyrástol. Nová generácia, ktorá je na internete, už City registruje od mala. Už ani možno nevedia, že čo to znamená nejaký plastik, alebo že takéto veci a tým pádom sa to nejako zrušilo. Čiže nejaký klasický vývoj. Proste ani o Chelsea už o Chelsea tiež málo kto povie, že sú nejakí ropáci alebo niečo také. Jo. Souhlas s tím, že sme sa stretávali, když asi my sme nejak tak koukali na fotbal. Proste bolo to bežné, lebo zrazu sa objavili proste veľké prachy, šejkovia, tak sa tak nazývali, ale no, jednak teraz, že majú výsledky, jednak človek dospel, proste veď ani moja nejaká, ja keď som mal možno 16-17 rokov proste, tak ja sa priznám, ja som proste Liverpool vyslovene hejtoval. Ako fakt, to bolo brutálne. Teraz už ich beriem tak, už ich proste rešpektujem a akceptujem ich, nehovorím, že proste budem stáť a fandí, keď dajú góly alebo niečo, ale rešpektujem ich, sú teraz fakt dobrí a proste nebudem teraz niečo na nich tvrdiť, nebudem hovoriť už ani o City, že sú to nejaký plastoví šejkovia, alebo ja neviem čo všetko možné, čiže myslím si, že taký prirodzený vývoj človeka, ktorý sa nejak zdoháda a dojde mu, že sú aj dôležitejšie veci v živote, ako nadávať fanúšikom City, že sú to proste plastelinári. Jop, dáva smysl. Ale asi jo, za mňa sme probrali všechno, co sme chtěli a potřebovali, vyšlo nám to krásne na hodinku. Tak máte něco, co chcete na závěr dodat nebo říct? Ahojte. Ja by som ešte možno keď tak len tak trocha poznamenal, že myslím si, že keď už je tá liga rozhodnutá, tak si myslím, že tento rok by sme sa vedeli dostať ďaleko v Lige majstrov. Respektíve nemusíme sa sústrediť na ligu, aj keď stále bojujeme o to druhé miesto, tak si myslím, že práve tento rok by sme to mohli využiť práve na tú Ligu majstrov, ktorú sme ešte nikdy nezískali. Neprejdete cez Real, kámo. OK, to si povieme potom. Jo, dáva to určite smysl, no. Ja si taky myslím. A ono, jestli skončíš druhý nebo třetí, je podľa mňa úplne jedno. No jasné. Takže ve finále ta Liga mistrů by smysl dávala a nedivil bych se, kdyby si ty vyhráli. Co se zněš? Nie, tak mi to prišlo tým, že rozprávam, že som dospel a potom mu poviem, že neprejdu cez Real, vieš. Á, tak. Jo, si to je v pohode. Však tě známe už. Ale okej, hele, pro dnešek je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete. A vidíme se v neděli u Rozkecána. A příští týden o nějakým jiným týmu u Mini Rozkecána. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj.